Dobrý den, moje jméno je Amber Heard a dneska vám řeknu, jak vypadá můj klasický den. Každý den vstáváme mezi 8 a 9 hodinou a i hned po probuzení jdu zkontrolovat sociální sítě a internet, co se o mě kde píše, jelikož jsem narcisista. Po zkontrolování sociálních sítí jdu na záchod a poté vstávám z postele. Poté jdu do koupelny, kde si vyčistím zuby a umyju obličej, no a pak se jdu hádat s mojí uklizečkou. Většinou na ní začnu řvát kvůli úplně zbytečným věcem. No. Mohla byste nám nastínit, jak vypadá práce uklizečky pro Amber Heard? Práce u Amber Heard je opravdu velice náročná. Čím je tato práce těžká? Například musím každý den poslouchat její zvuky z koupelny. Tím myslíte, když zkouší brečet na povel? Ano, také musím bohužel vlastně každé ráno měnit, převlíkat, čistit úplně celou postel. Je to prostě opravdu složité. Ještě donedávna jsem ji musela pokaždé upozornit, pokud se v blízkosti cca 100 metrů od domu vyskytla jakákoliv včela, což bylo dost těžké, naštěstí to už nemusím dělat. Aha, a proč to už nemusíte dělat? Už nemá psa. My dog stepped on a bee. Dokonce ze strachu z včel spí Amber skoro každou noc se síťkou přes postel. No a v 9:30 už vyrážím k soudu ve Virginii. Doufáme, že prohraje. Děkuju. Nesnášíme tě. Nesnáším tě. Děkuju. Paní Heard, povězte nám o incidentu, při kterém jste pod Johnem hodila skleněnou flašku a uřízla mu konec prstu. To je nesprávně. Já jsem pod Johnem nikdy žádnou flašku nehodila. Já jsem pouze vzala skleněnou flašku a velice rychle jsem ji pustila z mé ruky směrem k Johnnymu obličeji. Takže jste po něm tu flašku hodila. To je nesprávně. Paní Heard, my se tu bavili o situaci s exkrementy v Johnnyho posteli a vy jste popírala, že jste je tam zanechala sama. Nyní si pustíme záznamy z bezpečnostních kamer, které vás přitom natočily. No tak jsme to viděli. Co nám k tomu povíte? No, tak tyto záběry jsou samozřejmě sfalšované. Myslím, že je sfalšoval TMZ. Paní Heard, tyto záběry nám poslal správce vašeho bytu. Pardon, jaká byla otázka? Paní Heard, vy jste v březnu roku 2017 byla na dovolené s Johnem. Je to pravda? Ano. Dobře, a můžete nám a soudkyni nastínit, jak tato dovolená probíhala a co traumatizujícího se vám na té dovolené stalo? Jeli jsme tam soukromým tryskáčem a lodí. První den, kdy jsme přijeli, jsme se ubytovali. Věřím tomu, že jsem se dokonce šla vysprchovat. Johnny každý večer. Každý večer chodil spát. A to je důvod, proč jste ho každou noc fotila. Ano. To bylo tak hrozný. To bylo opravdu hrozný. Pardon. Teď nám prosím povězte o incidentu, při které na vás Johnny údajně hodil velkou a těžkou fotoknihu. Jednoho z večera jsme prostě s Johnnym byli na soukromém ostrově, v jeho čtvrtém domě tam. A on tam seděl tam u stolu a prohlížel si nějakou fotoknihu. Byl hrozně naštvaný celou dobu, byl prostě opravdu vypadal jen na pohled agresivně. A pravděpodobně tam pil, nebo věřím tomu, silně věřím tomu, že u toho pil. A prostě se k němu přišla a podívala se na tu fotoknihu. Jenom jsem se na ní chtěla prostě podívat.
A on jí po mně hodil. Je, Johnny, co to tady máš? Kuka. Můžeš mi laskavě říct, jak je možné, že na ani jedný z těch fotek nejsem? Protože jsi nehrál v Pirátech z Karibiku. No to mi je jedno, jsem tvoje manželka. Jdu jí vyhodit do koše. Ne, víš co? Hej, rovnou spálím. To byla moje oblíbená knížka. Bylo to opravdu hrozné. Prostě najednou tam nebyl. Zase tam prostě bylo jenom to monstrum. A já jsem přes něj chtěla vidět toho mého Johnnyho. Mého milovaného, bohatého, milého manžela. Momentálně procházíme soudní dokumenty a potřebujeme, abyste nám potvrdila, že Amber Heard je vaše jméno. Věřím, že jméno Amber je jméno, které mi moji rodiče přidělili při mém narození. Takže Amber je vaše jméno? Ne, to je nesprávně. Amber Heard je jméno, které mi přidělili moji rodiče. Všichni mě tak oslovují a je to jméno na mém občanském průkaze. Ano, z toho všeho vyplývá, že Amber Heard je vaše jméno. To není správně. Amber je jméno, které mi bylo přiděleno, když jsem se narodila. Je to jméno, které je na mém občanském průkaze. A je to jméno, kterým mě všichni oslovují. Toto jsou synonyma. Je tedy vaše jméno Amber Heard? Ne, to není správně. Amber je jméno, které mi přidělili moji rodiče, když jsem se narodila. Což bylo taky hrozně traumatický, protože prostě... žádné oblečení, jsem byla úplně nahá, prostě. Ani jsem neměla vlasy, prostě nic jsem neměla, když jsem se narodila. Ani zuby jsem měla. Paní Heard, zdržujete celý soud. Ptám se vás naposledy, je vaše jméno Amber Heard? Ne, Amber je jméno, které mi moji rodiče přijeli, když jsem se... Jelikož jsem hrozně otravná a manipulativní, tak soudy většinou trvají okolo 9 hodin a tudíž se domů vracím okolo 7 hodiny večer. Nesnáším tě! Poté se většinou sednu k počítači nebo k telefonu a jdu na internet, kde si vyhledávám různé věci. Po dlouhém a náročném dní lhaní se můžu konečně podívat na internet. A nebo třeba kontroluju e-maily. Většinou tam mám hodně e-mailů od nějakých spamových a otravných organizací, které mě chtějí obrat o peníze a tudíž je vždy hned vymažu. Smazat. Taky smazat. Poté, když skončím s e-mailama, tak si jdu trénovat herectví. Tím myslíte herectví pro Aquaman 2? Pamatuj si, že musíš brečet. Myslím na něco negativního. Třeba na to, že mě teďka úplně celý internet nesnáší. A zkazila jsem si reputaci do konce svého života. Jo. Tohle musím použít u zítřejšího soudu. Večer před spaním se taky často čtu slovník. Synonym, abych se naučila, jaká slova jsou podobná. Například to, že přislíbit a darovat je vlastně úplně stejné slovo, je to synonymum. A dále třeba to, že bouchnout a uhodit je něco úplně jiného. Děkuji moc za sledování dnešního videa, pokud se vám líbilo, můžete ho podpořit lajkem a taky se můžete podívat na moje dvě videa, kde vlastně vysvětluju celou situaci, co se děje ohledně Amber Heard a Johnnyho Deppa. Zatím čau!